Radomír Vaněk, autor druhého gólu v zápase. Ráďo, jak bys popsal svůj druhý gól? No, tam jsme šli 3-2, já už jsem řval na Lukáše Lhotu, ať to hraje sám. On mi to hodil. Naštěstí to tam spadlo, už to bylo dlouhý čekání na ten první gól. Nedal jsem v Kanadě, už jsem to chtěl trošku zlomit. Když člověk říká, že na to nemyslí, tak trošku tam podvědomě je. Gól dobrý, škoda, že jsme kvůli tomu, že jsme neurvali 3 body. Pojďme k samotnému zápasu. První třetina se zdála být jako opatrná s obou stran, ale ve druhé třetině vlastně Švýcaři přitvrdili a ta hra se přiostřila a přišlo do určení na obou stranách. Mělo to vliv na vaši herní pohodu? No, myslím si, že jsme se trošku nechali strhnout do těch emocí. To naší hře úplně nesvědčí. Nechci se vymlouvat, myslím si, že rozhodčí ten zápas úplně nezvládli. Myslím si, že tam byl ještě jeden gól, který rozhodčí neuznali, ani se nešli podívat na video. Pak tam byly takové zákroky na hlavu, ale nemůžeme brečet, s tím se musíme vyrovnat a nenechat se rozhodit z konceptu té hry. Trošku nás to vyvedlo z míry, ve třetí třetině jsme se do toho zase dostali a na konci zase trošku, to nebyla laxnost, ale takový nezvládnutí těch klíčových okamžiků, ale nakonec bereme bod na nájezdy a furt je to vítězství. Zmínil se tady právě tu třetí třetinu, tak vlastně ten konec zápasu, tam se zdálo, nebo ty rozhodčí, že se zdálo, že přehlídli nějaké fauly, takže myslíš, že i to mělo vliv na průběh utkání? Jasně, tam byl zákrok na dokonce zápasu, já doufám, že to bude řešit direktoriát turnaje, protože to byla fakt prasárná, úder na hlavu, ale my v ty momenty prostě nesmíme přestat hrát a musíme ty momenty uhrávat. A je jedno, jestli nám tam někdo utrhne hlavu nebo něco takového, prostě tam tady hrajeme za Českou republiku a musíme v těch momentech ten balonek prostě sežrat a ty momenty ustát. Přijel tam i podobný faul na Dalimila Zvonka, takže dá se říct, že to bylo ze strany Švýcarů docela opravdu hodně tvrdá hra. To byl jeden a ten samý hráč, shodou okolností je to Čech, ale jak říkám, my nemůžeme brečet, prostě nám to toho hráče třeba vyřadilo, ale máme kvalitní kádr, široký, jsou tam další hráči, kteří tu kvalitu prostě mají, aby toho Zvonyho nebo případně jiný hráče nahradili. Nesmíme se takovýma věcma nechat rozhodit a nechat se vyhodit ze sedla. Ty nájezdy, to se říká, že je většinou loterie, ale naštěstí jste to zvládli v pohodě, takže... Jo, zvládli jsme to, máme skvělý brankáře tady a do ofenzivy zřejmě nejtalentovanější tým ze všech, takže v tom je naše síla, věřili jsme, že ty nájezdy urvem. Kluci prokázali svoji kvalitu a bereme na 6 bod navíc. Dobře, děkuju moc a ať se daří zítra proti Finsku. Taky děkuju. Partnery Českomoravského svazu hokejbalu jsou...